tam, na tiskové konferenci v Radě města. A můžeme zahájit jednání. To bojím. Tak nějaký materiál na zastupitelstvo města, převody, věcné břemena, prodeje pozemků. K věcem, které jsou zajímavější na radu. Protože zastupitelské věci se dozvíte na zastupitelstvu a to jsou vesměs prodeje pozemku, který doporučuje rada nebo nedoporučuje směny a tak dále. A my snad budeme na které vás asi... A opozice něco navrhuje na zastupitelstvo? Má nějaký body, které by šly jakoby přes radu města? Zatím nemám žádné informace. Hmm. Ale to je proto, oni to dávají později. Takže první bod, který je tady takový zajímavý, ale ten už tady byl, teďka je to letní zahrádka na ulici Hodnoměstská, uzavření smlouvy, mají to, jak víte, zadarmo, protože město šlo do varianty, že nebude vybírat za zahrádky žádné finanční prostředky. Druhá zahrádka týká se na rozkoši, taktéž uzavření smlouvy. Třetí zahrádka, která teprve záměr zveřejnění a týká se to Jupiter klubu, takže pronajímatelé Janet Partner požádal o zveřejnění záměru výpůjčky asi na 40 metrů čtverečních, takže to je záměr, teprve bylo to vyvěšený a pak budeme schvalovat. To bude restaurace ke kavárně teda, ne? To bude teda zahrádka ke kavárně, ne k restauraci. Zatím restauraci nikdo neprojevil zájem. A už byla ta exekuce? Nebo ještě si stále? Co se týká exekuce už víme termín, proběhne elektronicky a proběhne to 31. května. O tom nás pan ředitel informoval. To dostal papír od exekutora, že to bude elektronická dražba 31.5. A myslím, že tam byla nějaká vyvolávací cena 124 000. Pak jsme zde projednávali samozřejmě materiál, který vám řeknu, je to sice taky do zastupitelstva, ale je důležitý a to je veřejná soutěž, nejvhodnější nabídku na prodej budovy po bývalých technických službách, je to tam, kde měla stát ta městská služebna, takže ten objekt i z pozemky zastupitelé rozhodli, že prodají. Takže bude to do zastupitelstva. A rada to doporučuje. A je tam už nějaký předpoklad, jestli prostě to bude bytový dům, nebo to bude nějak? To zatím nevíme, ale akorát víme, že asi tři zájemci se už tázali, zda to bude prodej a kdy to bude prodej. Takže zájem o to je. A pak zde je dotace, požádá nás kinologický klub Velké Mezeříčí o 5 000 dotaci na jejich činnost, tak rada města souhlasí. Pak je zde dalších 5 000. Je to dar na turnaj služek IZS, který probíhá každý rok v Mostištích. Takže je to na poháry a nějaké zařizování kolem toho turnaje. Pak je zde do financování anketa sportovce roku a ostatní výdaje na sport 27 000, které rada města schválila. Pak je zde materiál, který se týká, a jde to tak tady do zastupitelstva, je to rozpočtové opatření na částku 2 045 000 neúčelové rezervy a je to na parkoviště vedle hasičské zbrojnice, které se plánovalo v loňském a předloňském roce, tak rada města to pouští do zastupitelstva, protože bychom chtěli toto parkoviště začít rychle budovat, protože máme hodně žádostí o rozšíření parkovacích ploch, hlavně teď v té lokalitě. Tady je to s doplněním samozřejmě závazných ukazatelů. Tato částka je rozpitvaná do 5 položek, tak jak se to teďka dělá. Je tam nějaká mapa u toho, jak má to parkoviště? Je. Jako kde to teda konkrétně bude? To bude to podélný jakoby stání nebo nový? Kde jako? Bude to nový úplně.
hřiště. Tady je to hřiště. A ty parkovací plochy budou tady a bude se stát samozřejmě ze všichni. Je tam asi 15 parkovacích míst, které tam vyrostly. A bude se zmenšovat to hřiště, nebo to zůstane stejné? Trošku se to zmenší, ale já si čistím souhlas. Protože ten blok se posune. Pak jsme dostali žádost od denního rehabilitačního stacionáře Třebíč, jako v loňském roce, kde nás žádají poskytnutí dotace. Máme klienta z Velkého Mezeříčí, takže rada města doporučuje tak jako v loňském roce zastupitelstvu města 15 000, aby jsme tomu na stacionáři darovali. Rozpočtové opatření další, digitalizace filmu, která by byla objednána v minulosti, částka 70 000, a je to digitalizace historických filmů. A kolik jich bude? Tak vám to hledám. Myslím, že 12. Máj dár městu, Perla Vysočiny, 100letá voda, 25. výročí vítězného února, oslava 110 výročí sboru dobrovolného požární ochrany, motocyklové závody 67, 68, 73, autocross a tak dále. Ještě a časový průběh té akce, to znamená, že teď se začne a bude to trvat půl roku, rok, víc? Ne, nebude to trvat, protože už se na tom pracuje. Takže to nebude trvat tak dlouho. Autoři těch filmů? Autoři těchto filmů je pan Michlíček, pan Voneš, pan Smejkal, Smejkal, Voneš, Fiedler, takže vlastně jsou to tyto čtyři autorové. Pak nás požádala samozřejmě naše místní část Mostiště, aby mohli požádat o dotaci na elektrocentrálu pro sbor dobrovolných hasičů. Musí tomu dát souhlas rada, takže rada města souhlas s předložení žádostí o poskytnutí dotace z kraje Vysočina. V částce? Ta částka tady uvedena je 35 tisíc. Kolik? 35 tisíc. 50% na to můžou získat náklady. Maximálně. A to je do výše 35 tisíc. Tak dotace. Ano. Takže dotace je do výše 35 tisíc. Pak město Tisno, naše partnerské město, pozvalo na sportovní týden i sportovce z Velkého Meziříčí, takže tam pojedou tři oddíly. Pojede tam volejbal, basketbal a házená. Týká se to samozřejmě mládeže. Pojede tam asi 66 dětí a s nimi samozřejmě doprovod. A město uhradí autobus. Cestu tam a zpátky. A kolik čekáte, že přivezou medaily? To nevíme. Tak volejbal, basketbal. Jak máme šikovné děti. A když nějakou medaily přivezou, dostanou od vás něco? Jako za odměnu ještě? To je přátelské turnaje, mistrovství světa, takže už to je tam sportu. Město zaplatí auto. To je týden sportu, to je taková jakoby slavnost. Aj, to není olympijský hýb. Já už jsem se lekl, že Velký Mezeříčí vyhraje v Tisnu úplně všechno a přiveze autobus plný medaily. Prostě někdo se tam chce podívat a vezmou děti. Tak. Aj, jo. No, vezmou hodně děti. Celý autobus.
Celý autobus. V minulosti tam byl Sas žen, byl tam Horáčan a Zuška a teď jedou sportovci. A zase v zimním období, to znamená někdy v lednu, přijede delegace dětí z Chorvatska, kteří se mi lidi strašně rádi, protože si tady zahýžují. Někteří odvážlivci. Tak, Festival českého kmínu opět je tady, 22.6. se to koná a město bylo požádáno a dalo souhlas s udělením záštity města nad festivalem českého kmínu. Tady je rada města s tím souhlasila. Pak jsme tady měli pana ředitele, který nás informoval, co se týká Evropského festivalu a přitom to byl ten, o který jsem vám řekl už. A to znamená ta zahrádka a tady máme rozepsané akce, které jsou teda na jejich stránkách, vydobili to samé. Tady jsme s tím byli seznámeni, dali jsme to na vidění. Ještě nedávno tam nebyl termín, kdy ten festival je letos? Od 4. do 14. 6. Ale už mají oficiální letáky, aby ten s kompletní programy vytiskli. Mm-hmm. Ale teď 4. to začíná nějakýma doprovodnýma akcema, mm-hmm. To slavnostní zahájení bude 7. 6. Slavnostní zahájení je 7. a prakticky to bude spojené i ze 120 lety gymnázia. Mm-hmm. Které bude od 20 hodin v nějakou akademii. Když mají letáky v Jupiter klubu, nemohla byste ten leták poslat na občasník se svojí fotkou? Kdyby se vyfotila jako tisková mluvčí v letákem, já bych vás dal na občasník. Musím požádejte jako zaměstnanci Jupiter klubu. Když by se vyfotila se svým programem. To není můj program, ani moje práce. No jo, ale je to vaše město. My určitě budeme o tom informovat v našem portálu s Polovejským. Jinak toho 7. tady bude Václav Cílek, jsou zajímavý. A pak bude 8. 9. víkend otevřených zahrad. Bude to zahrada v domě Jízdních. Kde? Jízdních, což je vedle domu zdraví. Ta soukromá zahrada. Nějaká paní Eva Lisáková to tam pořádá a historický výklad k tomu tam bude mít pan Martin Štýl. To je takové jenom zajímavosti, které tady jsou. Jinak tady bude ve neděli tady bude třeba Michal Žantovský, Miroslav Vaněk a další. Vladimíra Hlodáková, že? Ta tady bude teda pondělí. Takže budete mít možnost s tím programem všichni se mít. Tak, to je vše. Tak, a teď vaše dotazy. Ne, nebo k radě. Pane profesore, tak obecně občasník EU. Co se dá čekat do konce roku, že se začne ještě ve velkém meziříčí stavět? Jsou nějaké akce jakoby před rozjetím, jakoby na druhý pololetí? Čili... Začne se určitě stavět nebo přestavovat, co se loni nezačalo. To je ulice Závíškova, kde se má dělat kanalizace, osvětlení a komunikace. Mm-hmm. K tomu je samozřejmě přívod přivaděče vodovodu, který povede z Vršky Slunce Nový svět povede až samozřejmě nahoru tady pod viadukt, který se bude obnovovat, takže i ta ulice Nový svět se bude opravovat, ale letos se ulice Nový svět finálně nedokončí a povrchy se budou dělat v příštím roce. To je, co se týká tady svazkových věcí nebo z těch největších. A jinak samozřejmě se začíná projektovat rekonstrukce, bude se projektovat rekonstrukce zimního stadionu. Ježišmarja, u vás taky. No. Se bude dělat zimák, výhlavně zimák. DPSK, neboli je prakticky sociální byty, bych to nazval dřív, protože klasická DPSK to nebude. Tu máme nahoře, tady budou sociální byty, které jsou omezené s nějakými pravidly, věková kategorie 65 a výš.
Těch sociálních bytů k rekonstrukci bude kolik, nebo kolik se jich bude opravovat tam hruba? Tam vyrost asi 32? 32 asi. 34 nových bytů se tady jako... A to bude pobýval... Na Hornovické pobývalém internátu zemědělské školy, který jsme koupili od kraje Vysočí. Takže ten si bude ten by se měl představovat. A to bude jakoby jenom z městských peněz, nebo je tam ještě i nějaká dotace? Tam je dotace. Tam je dotace. Je tam dotace ve výši 500 tisíc euro, 12,5 milionů. A těch 32 sociálních bytů to pokryje potřeby města, nebo je ta potřeba, jako řekněme, ještě větší? Paní ředitelka má asi 62 žádostí. A těch 62 žádostí, to je jako řekněme stabilní poptávka po sociálních bytech, nebo to jakoby takhle roste? To je dřív jako ona má žádosti, který zaznamenává do domů zpečovatelskou službu. Samozřejmě, že tito žadatelé nemusí být v tom domě na vrchu, ale mohou být třeba na ulici Stromá. Jsou ti mladší, kteří jsou víc pohyblivější, tak můžou být ještě na ulici Stromá. Ulice Komenského počítáme s tím, kde máme taky dům, takovou, asi je tam asi 7 bytů. A počítáme s tím, jak představíme tady tohle zařízení, že tenhle objekt prodáme. Ten my držet nebudeme. A co se týče zimního plaveckého bazénu, tak už je známa... Plavecký bazén se o něm taky bavíme a měl by se začít projektovat. A na to projektování bude důležitý i to, v jaké lokalitě bude, nebo ten projekt bude obecný, že to bude možný postavit v kterékoliv té vybrané lokalitě? Protože jsou asi tři, pokud... Projekt musí být už přímo na místo, kde ten bazén bude stát. Čili nařečeno v nejbližší době se musí určit místo, kde bude bazén a podle toho naprojektovat. To způsob určený je, že? Kde teda? Je to za třetí základní školou. Tam to je a už jsou vyhrazeny 2 miliony z rozpočtu na projektovou dokumentaci. Na začátek. A ten pozemek, kde ten bazén bude, to už vlastní město? Myslím, jeden nebo dva nám tam ještě chybí. No, tam je velký pozemek města, uprostřed toho je malý pozemek soukromého subjektu, ale ten bazén by se tam vyšel. Ale tam byly teda, tam byly uvažovaný dvě ty lokality, ne? Tam jak jsou ty koše na disc golf, to byla jedna? To je předškolou. To je předškolou a takže teda mluvíme o té... A mluvíme za školou. Za školou, jo? Za tím sportovým areálem, který tam je. A vlastně byl teda ten seminář k tomu bazénu. Tak ještě jste tam něco kromě tady toho vyjednali? Tak názory zastupitelů některých bylo, aby se na to udělalo znovu studie, kterou teda máme, kterou vlastníme. To nám dělá Centroprojekt Zlín. Myslím, že je to dostačující a jaké prvky tam potom budou a co tam bude všechno, to je na zastupitelích a na projektantovi, který to bude projektovat. To zadání mu bude ještě potom dáno samozřejmě, co si tam město představuje, aby tam bylo. A to znamená, že by o bazénu rozhodovalo teď ještě červnové nebo řekněme letní zastupitelstvo nebo až to podzimní? Jakoby o zadání toho projektování, o tom dalším kroku? Takže si pro musím dělat výběrové řízení na projektanta. Pardon, tak jsem... A potom teprve budeme se moc bavit o zadání. Zastupitelstvo už nemá jako o čem rozhodovat. Zastupitelstvo uvolnilo v rozpočtu finanční prostředky a v této chvíli se tomu vlastně věnuje, řekněme, nějaký přípravný stavební výbor pod dozorem vedení města. Jako zastupitelstvo uvolnilo finanční. Jasně, pardon, to jsem se nepřesně vyjádřil. A ten přípravný stavební výbor, ten rozhodne, řekněme, do léta nebo až na podzim? No tak jak mi bude vybrán projekt tam, tak ne? A do léta si myslím, že by to mělo být nějak rozhodnuto. Čili řekněme do konce června. Očekávejme. Pokud se zdaří, tak ano. Tak je vždycky nějaký předpoklad, jak to může běžet v ideálním případě. Čili v ideálním případě do konce června bude vybráno, nastanou-li komplikace, tak se to vpovdí, ale komplikace se nepředpokládají. Čili do konce června vybrán projektant a ten začne kreslit obrázky a bude to pokračovat. A bavili jste se teda o financování potom eventuálně, aby teda projekt zase nezůstal někde v šuplíku, jak to bývá často zvykem, bavili jste se o nějakém způsobu financování té stavby a tak? A tak způsobuje několik, samozřejmě musíme ještě vědět, na kolik ten projekt... Tak to už trošku napověděla ta studie, ne? Tam už byly ceny.
Tam už byly CD, no, varianta ABC, tak tam. Ale my jsme se taky bavili na tom semináři, že je potřeba, aby si město řeklo, do jaké výše je schopno jít u toho bazénu, protože to bude důležitý pro toho projektanta, aby se mohl držet něčeho, aby to nenaprojektoval na třeba 400 milionů, že to se taky dá. Takže tam musí být nějaká hranice od do. A myslím si, že my jsme se vždycky bavili do výše 150 milionů, ale je možné, že to nějaký milion může být vyšší. Jo. To nikdy není, vždycky to až podle toho výběrového řízení, potom je nějaká ta závěrečná cena, ale nám skončí za 3 roky projekt, teda úvěr Die dvojky. To znamená, že se nám zase trošku otevřou ty nůžky na financování. Chtěli bychom to rozdělit aspoň do 2 etap, ten bazén. Kdyby se třeba začalo stavět například v letě a přesáhlo by to rok další, takže tím by mohli být použít i z 2 rozpočtů města a plus třeba nějaký zaúvěrování zbytku. Pokud nezískáme na to někde nějakou dotaci. A řekněme, ta pravá výše úvěru, která by se na to dala vyjít, je plus minus v jaké výši, tak aby to... O tom jsme se nebavili zatím. Mm-hmm. Ale pokud jste mluvil, 2024 bude končit úvěr i na Jupiter Club, takže vlastně město bude bez dluhu, takže klidně může být úvěr 180-100 milionů. Mm-hmm. Myslím, že město se svým rozpočtem by si mohlo, já říkám, že vůbec nám jasně, ale takové je to teoreticky, možné. No, tak podle ty studie, jestli jste ji četli, tak tam, pokud jste mluvil, tak do 150 milionů, tak podle ty studie to by byla úplně ta nejluxusnější varianta pro naše město, takže si myslím, že těch 150 milionů je úplně optimální. Jenomže taky ceny už trošku změnily. Jenomže ceny se mění a už dokonce... No, ta studie, ta je z loňska, ne? Hmm. No, ale v letošním roce je nárůst stavebních prací asi o 30-40%, takže můžeme počítat, že se to taky tak může podobně začít zvedat a ta cena bude někde jinde. A nebo co samozřejmě během 2 let se může spadnout zpátky, že to nikdo neví, jak to stavebnictví bude probíhat. Čili ceny stavebních prací můžou ovlivnit jakoby plány města v oblasti zimního stadionu, jo? Čili pokud to poletí, promiňte, furt myslím na zimního stadionu samozřejmě taky, ale myslíme na plavecký bazén, čili tam jde o to, jak rychle poletí ty stavební práce nahoru nebo dolů. Takže to by ovlivnilo jakoby plány. Tak ceny stavebních prací ovlivní každou investici města. V současné době už to vidíme, protože když se soutěží, tak ty ceny jsou někde jinde, než byly ceny třeba rozpočtované, pokud se ty projekty dělaly v loni před loni. Jsem se chtěl zeptat, kdy se opraví ulice Postrání? Ulice Postrání by se měla začít letos taky. Tam je... Parkoviště? Parkoviště je dřív tak směřováno, že pokud začne Lidl stavit v té oblasti, že by se to nějak spojilo dohromady. Zatím s Lidlem se furt jedná, protože není dojednáno ještě memorandum o vzájemné spolupráci, takže v letošním roce, pokud to bude dobře, tak Lidl začne projektovat a nejdříve v příštím roce by začal stavit, ale uvidíme kde. Protože se pokouší samozřejmě pokoušíme se mu nabídnout i jiný prostor. Oni mají teda vytipovaný všechny prostory ve Velké Mezeříči, takže zatím na jiný prostor oni neslyší. A když se vrátíme ještě k té ulici Postrání, tam je zažádáno o dotaci po ministerstva pro místní rozvoj, ale zatím ještě nemáme vyjádření, jestli to je dostaneme nebo ne. Takže to je možná důvod, proč v tom ještě nezapůsobí, protože tam kauza architektonická soutěž Velička posunulo se do někam? Tak zatím samozřejmě právní podal panu Veličkovi, poslal dopis veřejně, že po něm požadujeme a budeme vymáhat nějakým způsobem škodu, která v městu vznikla. Právníci pana Veličky nám odpověděli, že to nerespektují, žádná škoda městu nevznikla, že soutěž proběhla, získali jsme 15
možných nějakých studií, podle kterých můžeme pokračovat, což nemůžeme, protože musíme jednat vždycky s tím, koho si třeba můžeme vybrat, ale už ne tím způsobem, ale s klasickým zadáním výběrového řízení. Takže to nejde, že si řekneme, tohle chceme, podle toho to budeme dělat. Takže v podstatě by začala znovu celá ta soutěž. Soutěž už ne, ale pokud řekneme, že to chceme podle trojky, čtyřky, pětky, já nevím, tak oni na to mají samozřejmě svoje licence, mají autorské práva, které se budou držet a nepustí to z ruk. No, takže škoda vznikla nebo nevznikla podle vašeho názoru? Podle mého názoru vznikla. To je podle právníků, ne? Podle našich ano, podle jeho ne. Podle právníka, kterého město má, tak vznikla. My jsme vyžádali první, co bylo, tak jsme vyžádali, aby pan Vodička nám vrátil finanční prostředky jako sekretář, které na něj byly vyloženy, to je asi těch 84 tisíc, to nám odmítla hned, takže nám to nezaplatí. A teď samozřejmě právník, už je to déle, poslal tenhle dopis, kde teda žádá o částku vyšší, která nám vznikla. A je město ochotno poskytnout nějakou slevu v případě, že bude dosaženo v míru v té škody, či třeba snížit škodu na polovinu nebo na třetinu, pokud protistrana projeví zájem to uhradit? My jsme počítali s tím, že protistrana má výzvat k nějakému jednání, k nějaké dohodě nebo k nějakému smíru, jak říkáte, ale protistrana se s náma nechce umožnit. Tak pak zbývá jediná možnost jako soud? Pak už zbývá jediná možnost, to je soud. Počkat si 10 let. A čekat, co on tu dělá. Takže teď je míček na čí straně? Teď budeme muset asi reagovat zase my, protože odpověď jsme dostali. A dokdy budete reagovat? Máme na to termín někdy do 20. myslím 4. května. Musíme odpovědět. Nebo reagovat dále. A je na to nějaká schoda v radě města, jak dál postupovat? Nebo aspoň směr? Tak vymáhat hlub dále. No, ale tam se nabízí prakticky jediná možnost předložit soudní žalobu a žádat soud. Víme, co nám chystá pan doktor, jako variantu přijde opět a pokud se zhodneme, tak samozřejmě ta varianta bude potom akceptována. Takže je možné, že v květnu byste rozhodovali o tom, že by město podalo žalobu na... Tak jako my jsme už rozhodli o tom, že chceme škodu vymáhat, takže tam jiný stanovisko není. Teď o to, jestli třeba ještě nezareagují do té doby oni k nějakému jednání, ale zatím teda je možné, že ještě třeba právník pošle jednou nějakou výzvu, jak se k tomu zachovají. Do té doby, než by to třeba dal k soudu. A že by město třeba slevilo nějak ve svých podmínek, nebo výše škody, nebo něco takového? Ale my potřebujeme s nima jednat. Bych dopředu opravdu jako tady na tiskové konferenci nezděloval případně, jaký kroky město bude v tomhle jako činit právě. Že to není jako korektní. Tak to ví se to veřejnost, pane tajemníku. Veřejnost to taky zajímá, jak postupuje vedení města při vymáhání škody, která ano, vznikla. Ano, jsou to veřejné prostředky. Ale je to v průběhu, v procesu, že? No tak. To je právě důležitý informovat čtenáře, že město něco dělá, jo, jakoby v této té situaci. A zjistit, co přibližně dělá, nebo má zájem dělat. Čili, řekl, že vám starosta toho řekl už úplně... Maximálně. A pan starosta může říkat i to, co nechcete, aby říkal, nebo jak vy říkáte panu starostovi, co může říkat. A ještě nějaké dotazy? Ano, máme. Já teda pořád nechápu územní návrh nového územního plánu, kde se momentálně teď nachází ten návrh. Jestli už to kraj odsouhlasil, to znamená, že už je tato fáze ukončená a pakliže ano, kdy se objeví ten návrh na webu. Čerstvě je vlastně tenhle týden dorazilo poslední teda to stanovisko toho úřadu územního plánování nadřízeného orgánu. Na základě tohohle stanoviska tam bude ještě v tom grafickém návrhu územního plánu dopracována nějaká drobnost.
a pak už to přijde k tomu veřejnému projednání. To znamená, bude stanoven termín a bude to vlastně dáno veřejnosti k dispozici k tomu připomínkování. No, protože já to nechápu, pan Kuzina říkal úplně něco jiného na zastupitelstvu a vy jste ještě předtím na tiskové konferenci, asi v únoru nebo někdy, říkali, že je to všechno už jakoby odsouhlasené, že kraj nemá žádné připomínky a teď říkáte, že se tam bude něco měnit. To si čekalo ještě na to poslední stanovisko toho úřadu územního plánování, který to celé posuzuje. Jasný, protože to je ta krajská úroveň toho územního plánování. Tak, takže teď je to před tím posledním finálním doladěním a půjde to do veřejného projednání, což by mělo být na předprázdněm a pokud to všechno. Koncem června by mělo proběhnout veřejné. A jako nějak se to ale protahuje? Jste říkali, že už by se to mohlo projednávat v březnu na zastupitelstvu jako veřejný? Teď se to teda protahuje? Ne, to jsme se neporozuměli. Na tom zastupitelstvu se jako nic neprojednává. Ne, jako takhle, to že to bude jakoby k tomu veřejnému, myslím takhle, že to bude k veřejnému, že už to mělo být v říznu a teď se to posunulo. Trošku se to zdrželo. No tak jo, tak na to se tam to zdrželo. Trošku se to zdrželo, bude to do prázdnin to bude v tom veřejném projednání. Tak, aby to případně mohlo na podzim být předloženo ke schválení zastupitelstvu města jako finální produkt. Takže teda na tom webu teď to nemusíme. Teď aktuálně to tam není, protože se to dopracovává no, do ty. No, jsem si všimli, že to tam není, právě proto se. Ano, do ty verze jakoby konečný k tomu veřejnému projednání. A můžete říct, jaká drobná věc se tam bude opravovat? Já teď fakt nevím, co tam bylo. Jako třeba úplně jenom oblast. Ten kraj sleduje třeba vymezení těch koridorů, tady já nevím, vrtka nebo já nevím, co jsou tam tady ty severojižní propojení. Já teď fakt nevím, co tam přímo bylo. To by vám ještě případně inženýr Kozina. Třeba i plochy pro bydlení, protože v městu ubývají obyvatele a sice tady jako tam bylo něco plánováno, kraj, nebo ten územní plánový kraj. A to už bylo nějaký. To jednání proběhlo. To jo, ale nebylo se tam domalovat. Nevím, něco tam ten kraj ještě k tomu, já, když tak inženýr Kozina vám to vysvětlí, já teď fakt nevím, co tam bylo. Jako to, co bylo na webu, tak tam byl vlastně ten původní plán změný z toho roku 2017, takže teďka vlastně, když probíhaly ty jednání, tak tam k nějakým změnám došlo a už to nebylo aktuální. Proto se to sundalo, že se tam ty změny teďka do toho zapracují. Teď se tam zapracují ty, co byly z těch dotčených orgánů a teď ještě z toho nadřízeného orgánu územního plánování a pak to bude ta finální verze k tomu veřejnému projednání. Aha, já to pořád prostě jakoby nechápu, že jste tenkrát říkal, že v únoru, že kraj k tomu nemá žádné připomínky a tak ty připomínky vznikly jako jak teď někdy v průběhu, když už jste mě řekl, že tam se jako vyjadřovali všechno odsouhlasení. Několik orgánů kraje z hlediska všech různých zájmů, ať už životní prostředí, dopravy a podobně, to bylo vypořádáno v nějakým dohadovacím řízení, jak se tomu říká, byl nalezen nějaký průnik a toto bylo ještě to komplexní zastřešení toho úřadu územního plánování. Tak. Víc k tomu nevím, co bych řekl. No, jako, že byste řekl, že kraj jako celek, že už k tomu nemá připomínky, tak mě proto právě jako trošičku jako zaráží, že najednou k tomu teda kraj, odbor územního plánování krajského úřadu nějakou připomínku měl a proto mě zajímá to zdržení a to, že to na tom webu není a kdy to teda bude. Aby tam potom ještě byla vůbec nějaká možnost, eventuálně veřejnost, kdyby se k tomu chtěla nějakým způsobem. To je zákonný, jo, to se nedá jako zkrátit, to se nedá opustit. Ze zákona to bude projednáno. Ale známe to. Každý paragraf má svoje zadní vrátka, jo. Tak jako já jenom to nejde. To proběhne veřejně. To není asi 3 měsíce, ještě do konce roku 2018, tam ten plán byl. Teďka, když se projednali ty změny a byly k tomu nějaký připomínky, ano, taky stažené. Nějaké změny v těch dotčených orgánů, tak se to oddělalo z toho důvodu, aby se tam ty změny zapracovaly. Ale kdokoliv chtěl, tak se ještě do konce roku 2018 ten plán změn mohl stáhnout. Určitě tam budete mít k dispozici poslední verzi. Jo, bude i veřejnou vyhlášku. Bude na úřední desce, ano, zveřejněná veřejná vyhláška, kde bude uvedený termín projednání. Takže jste říkal teď tím do prázdnin, že by to tam teda mělo. Do prázdnin by to tam mělo. A zastupitelstvo by to mělo. Ne. Zastupitelstvo přijde na řadu až na podzim no asi. No ano, tak jako že a na zastupitelstvu prostě nějakým způsobem se to bude teda taky ventilovat. No, dřívkách, jo, nebo to bude schvalovat. Už to bude schvalovat. To už jenom bude schvalovat. A ty připomínky můžou podávat takže samozřejmě ti, kteří jsou dotčení nebo mají k tomu co říct k tomu územnímu plánu. Já se zeptám v tom územním plánu projekt Čechovy sady 2. Který ti myslíte, že je? Já jsem našel na webu města, že se dělal v roce 2017 nějaká studie na projekt Čechovy sady 2. Územní plán jako takový jakoby neřeší to, jestli nějaký projekt existuje a zástavbu.
jakoby je do toho zařazen. Ten řeší prostě vymezení nějakých ploch a jejich funkčnost. A ne to, jestli tam bude křižovatka jednosměrka nebo kruhové obě křižovatce. No ale měl by řešit nový bytový, bytovou výstavbu, tak to ale, jsou ty... Jo, počkejte, vy jste myslel, jo ne, ten... Čechovi, to, vymyslíte tu výstavbu jako, rodinných domů, ne? Jako v územním plánu není tohle tady myslel, že myslíte něco jiného. Ale je tady, to území, to je jako bytová výstavba. Ano, to za zeleným koutem, ne? Ty plochy, ano. A to tam jako byto pro bytovou výstavbu je. To tam zahrnuté. V tom plánu z toho roku 2017 to je, teďka zapracování těch změn, to ještě nikdo neviděl, jak by to nemohlo, a předpokládám, že tato změna tam zůstala. Ale říkám, je to na stránkách města, takže to muselo zaplatit město, ne? Nějaký ateliér VIK.cz. To je to? To jsme platili? No, ale bylo to teda dělané na žádost kraje, kraj si to vyžádal, nebylo to tak, že by si to vyžádalo město, že by chtělo udělat tady tu studii. Ale byl to požadavek krajský. Ono se dělá i proto, aby se prostě v tom území stanovilo, jak to bude jakoby do budoucna ta obsluha a to vymezení těch různých ploch jakoby pro to žití. Takže jako to není jako nic netradičního, v těch Čechových sadech se to taky dělalo, tady ten rozvoj, ty plochy pro to bydlení. Akorát je zajímavé, že bychom udělali projekt na bytový dům, který tam má stát. Ne projekt, ty jsi udělal studii, ne? No, tady to byla studie, ale tam to už byl vyložený... Prováděcí projekt? To ne. Ne, studie pro, ne, prostě, pro stavební vlastně. Povolení? Ne, ty jsi viděl... To je rozdíl, buď je studie pro stavební povolení, nebo prováděcí projekt. Ale stavební firma už má hotový projekt na to, jaký tam postaví barák. Nebo jako prostě mý... No tak tam jsou soukromí vlastníci těch pozemků, takže... Co činí, to nemůžeme vyloučit, že si už projektují. A my určitě budeme chtít vědět, jaké domy se tam budou stavit. Ty, kterým se budeme vyjadřovat. Nechceme, aby se tam stavilo něco, třeba jako se postavilo někde. No tak potom budou muset ten projekt předělávat. Jasně. Každá plocha má nějaké regulativy, které umožňují výstavbu v nějakém rozsahu. To bude samozřejmě k dispozici v tom návrhu toho veřejného plánu, který projekt. Obsahuje nejen tu grafickou část, ale i tu textovou. Mm-hmm. Akorát mi přijde, že vůbec město ty obyvatele neinformovalo, že by to tam mohlo být. To je něco podobného, jako že se měla stavět průmyslová zóna na pozemcích Oslavice nebo v katastru Oslavice. A pak se to lidi dozvěděli na poslední chvíli a podařilo se to teda zakázat. Jo. Ale to je obec Oslavice. Já vím, ale tady to je Medřiš a taky o tom nikdo nic neví. A o čem? No, že se jako takhle plánuje. Jako nevíte o územním plánu, nebo já teď nevím, o čem nevíte. Územní plán se chystá 3 roky. Byl na několika zastupitelstvech řešen. Pravidelně jsou Dokonce minulého roku ta změna plánovaná byla na webu. Já. Ne, tak pan Kolář asi myslí, že jasně, že každý se může podívat na územní plán na webu, ale kdo to dělá, že jo, tak vy asi myslíte, že to bylo málo, nebo že to nebylo vůbec asi jakoby propagovaný takhle, že by to město někde publikovalo. Čechovi sami dvojka, tak to asi nemůže propagovat. Ta veřejnost se dostane do akce teď. No soukromě ano, ale budete tam taky stavět nějaký dům, ne? Nebude tam mít město? Ne, jako, ale soukromé subjekty. My zatím neplánujeme. Ale pozemky jsou z většiny části města. Ano. Tady u toho, nějaké pozemky tam město má? Město tam má pozemky, ale málo, tam je to všechno soukromí v tom. No, tady v té části, ano, to je soukromé. Město má pozemky vlastně až za domovou důchodců a za školu, tam je část. A to by mělo být Čechovi sami 3, nebo ne? To je taky ještě podvojka. To už je prostě ok. Ale tady v tom území těch rodinných domků, tam město vlastní pozemky, akorát tady by mělo být pod komunikacemi. Jinak. A kousek teda kolem toho obchvatu, tam je myslím část pozemku taky města, ale pro tu bytovou výstavbu. Jinak se tam hodně pozemku směňovalo skrz obchvat. Ano. S kým? Skrz obchvat. S kýmkoliv. S těma majiteli, co tam. To bylo malo vůbec. Jasně. S občanou Oslavice a hodně tady metří části. Zeptám se, kolik stála oprava na městě, jak tady 2 dny zalepovali ty škýry. To nevím, to by věděl ředitel technicky. Jo, takže toho se mám. Ale jak jste spokojeni s opravou komunikace a lhotky fajtu v kopec? Patně, chtěla jsem to projel. Budu vám neprostat. Protože já jsem střela... To není oprava, to je vysypání díra a trošku uválení, možná ruční válení nějaký. Bylo slíbeno něco jiného, pan Pospíchla tady dneska nebyl, já jsem ho chtěl volat. Nebo se s ním tady dneska o tom pobavit.
On teda signál dostal, že se má spojit s Metrostavem, když tady byla firma DOSIP skrz objízdné trasy. A on se k tomu ještě nevyjádřil, takže čekám, jestli k tomu vyjádří. A pane Farofu, můžu napsat, že jste rovčilený v té opravě. Jste hodně rovčilený. A co děláte, když jste rovčilený takhle v opravě nebo v těch hodině? Ježišmarja. No, Metrostav. Spíš jako na co má být Metrostav připravený, když je Farofa velkého mezříčí rovčílený. Napište nic. To je lepší. Ne, já jsem teda slyšel návod. Jsem jen báli lidi. No ne, no. Se tam blbě chodí a blbě jezdí na kole. No na kole si to skoro nevím představit, protože i tím autem jsem měl 20, nejvíc 30. A to nikdo proti mě neprojel. Když jsem měl zpátky tak jedno auto, aby jsme si vyhnuli. My jsme chtěli, náš takový záměr byl, že tam budeme vozit třeba seniory, že tam uděláme linku, která tam pojede ráno autobusová a večer je zase odvěze zpátky do velkého Vozeříči přes Rohotky. A požádali jsme firmu Zdar, která to tam projela osobním autem a řekla, že do tohle terénu teda autobus nepustí. A prosím vás, jako tam, když se něco takhle opravuje, tak tam snad probíhá taky nějaký dozorování, ne? Jako na stavbě, tak... Tak ona to stavba nemůže být. No nebo na stav... no tak to je jedno, ale je to nějaká oprava. Platilo to město? Ne. Ne, oni. Takže a nikdo tam jako z města se na to nebyl podívat ještě předtím, než to jakoby dokončil? Tak já myslím, že se tam si dopravní... No to žádný projekt není, oni slíbili, že to dají do nějakého stavu, něco udělali. Ale nemělo to být jenom jako provizorní, ne? Tam se nepředpokládalo, že tam bude jako vozovka, ano, jako dálnice, ne? Mělo to být provizorní, ale byla nějaká domluva asi na trošku něčem jiným. Jo, že to nesplňuje. Jako ono to je provizorní, ale mělo by to vytržet roka půl, když roka půl to bude objízdná trasa. Takhle s tím zasypáváním děje, řekněte, jak to vypadá ve světu, že tam se zase podíry a za dva dny je to vyježděný, tady to bude stejný. Jak říkal starosta, teď to aktuálně budou řešit, ještě jsme to stavili. Aby to teda nějak ještě jako vyladili? Aby se tam pane starosto, co by měl Metrostav udělat pro to, aby to už nebyl rozčilený a byl trošku spokojený, jako co tak zhruba by měli udělat? Dát to do takového stavu, aby se tam dalo v klidu jezdit. Aha. Protože tam ne autobus. Tam a jak rychle do měsíce, do dvou měsíců, do tří měsíců? Tam mají pozemky a lesy taky, soukromci, kteří tam jezdí traktorami a vším možný, když tam takový traktor projede, tak to, co tam vysypaný, už tam nebude. Tak já bych vás poprosila každého poslední otázku, jestli můžu. Tak já se zeptám ještě, jak jsem si podal dneska Třebíckou vesičko a hlavně by mě zajímalo, a zajímá to spoustu lidí, proč se to vlastně takhle dělalo? Je tam nějaký eminentní důvod, kvůli čemu si to takhle vlastně ze zimní zatáčky se udělali tři? Já bych se vrátil do historie, už za starostování inženýra Bradáče na zastupitelstvu se směňovaly pozemky v tom prostoru jednoty, který jsme směnili za pozemky u Elišky. Už tenkrát se plánovalo, že ta komunikace tudy má půjde. Není to nic novýho, co by platilo tady, jestli si myslí občané, že jsme to vymysleli teď my během půl roku. Není to pravda, projektuje se to dlouhou dobu. Hlavní nebo důležitý teďka v této chvíli je to, že bude tam stát státní objekt státní policie, měl tam stát objekt městské policie. Objekt městské policie nakonec toho potom teda šel pryč, protože bude po bývalé spořitelně, ale státní policie tam bude, tím pádem ta průjezdnost tam byla skoro nutná. A splňuje to všechny normy, co jsou stanovené? Splňuje to podle policie a projektanta, který to projektoval, to splňuje všechny normy, i když se nám to může zdát, že ne. No, ono je zajímavé to, protože já tam vidím přímo z kanceláře a jel kamion. No, a já jsem si tam taky počkala na kamion. Tak normálně kamion zastavil, aby si mohl nadjet a aby se tam stočil. Ano. A nechci vidět, jak to bude vypadat zimně. Kamion tam nemá co dělat, to je za první.
Ale na Petra to má se jiné nedostanou. A zásobování, když jede do kotvičky, tak jak nemůže je kamion? Tam přece musí zásobování? No do jednoty, když tam třeba veze. I ty jednoty, i tady ty provozovatele tady těch různých zařízení by měli volit takovou logistickou formu, aby se do dané lokality vešla. Pokud v obytné zóně bude mít někdo nějakou společnost, tak je logický, že tam kamion prostě s návěsem se třeba nevejde. Takže opravdu dneska určitě kamion s třema kolama vzadu není jediná možnost, jak dopravit zboží prostě do provozovny. Ano, měl by být, ale neděje se to. Já jsem tam čekala dneska, čekala jsem tam. Ta silnice není žádná krajská silnice, ani druhý, ani třetí třídy, ani první. Je to místní komunikace, která má hlavně vést k propojení bytových domů místních obyvatel. Je to žádný hlavní tah. To byste mohli říct, že každá komunikace ve městě by měla splňovat parametry pro provoz prostě takovéhle potvory, která někoho jede zásobovat. No, ale bude to tam dělat problém. Už teda, viděla jsem to, 10 minut mu trvalo, než se tam vůbec dostal do té zatáčky. Jasný. Stáli tam policajti dneska ráno, zrovna s panem Pospíchalem, takže to viděli na vlastní oči. Já bych doporučoval firmě, aby se zamyslel nad formu distribuce zboží do svých provozů. V lokalitě obytný. Ale i tak, i pro normálního občana, když já jedu z Čechových sadů v zimě, když se jelo po té staré, i tam jsme měli co dělat, když bylo náledí. Nedovedu si představit, jak projedu tady po tomhle krkolomným úseku. To teda, to si fakt nedovedu představit. Kdo to vymyslel, tak by měl dostat. Jak říkal pan starosta, je to vyprojektovaný autorizovaným projektantem, a to všechny řádně povolení. K tomu asi nevím, policie se tomu vyjadřovala a policie k tomu nebyla žádné výhrady, žádné změny. Kdyby k tomu výhrady byly, tak to tam dneska samozřejmě nestojí. Můžu ještě já jenom tak v rychlosti. Lidem tam chybí v noci světla a chodníky. Jo, že komunikace je zprovozněná na Třebický, to esičko. To je dočasný, samozřejmě. Tam ještě je to, není tam osvětlení přechodu, že jo, tohle není jakoby dodělaný, teď je to puštěný v nějakým... Když tam provozu, dočasný. Pak jsem slyšel ještě, že lidem chybí takový to zrcadlo, jak se vyjíždí ze zadu z parkoviště od kooperativy, si víte. Tak tam bývalo takový zrcadlo na ten výjezd, naproti. Jako teď myslíte zase u mostu? Dole. Jo, u Jelinkovy vily. No, z hora je zrcadlo? Jo, že přece, i když je ten most mnohem nižší než býval, takže prý se jim tam špatně vyjíždí. Po zvláštní rozhledových poměrů nebylo projektantem to zrcadlo zpátky jako tam požadu. Jak jsem nakoupil, to říkám. Já protože tam denně jezdím, tak tam jako vidím, tak jako samozřejmě chápu, že nižší vozidlo s nižším člověkem tam třeba nemusí vidět tak 100%. Já se teda musím přiznat, že poprvé včera jsem z toho parkoviště vyjížděla, jak jsem narodil, a neviděla jsem přesto. No. Musíš hodně najet do břehu a tomu už bráníš. Mm-hmm. Ale takhle se bylo to vidět tam mostem, že tam auta nejde, je to nižší, ale na mostech. No. A teda na té druhé straně to zrcadlo je kvůli tomu, že se výjíždí z hotelu? Určí, to jsou rychlovky, no. Kdy vyjde Velkomezřicko. Protože 1.8. jsou státní svátky. Takže čtvrté pár. Tak jak byly stanoveny termíny, jo? To se dodržuje. Normálně, už to netrácí ve středu, tudíž ve čtvrté. A jenom teda moje poslední otázka, pane starosto, dubnový číslo Velkomezřívka, jaký na to máte odezvy? Bylo to první číslo nový redakce? Já to mám odezvy jenom kladné. Že tam nějaká chybička se našla, to se najde v každých novinách. A jak si to vysvětlujete, že nenastala katastrofa? Proč by měla? Já osobně se mi nečekám. Já jsem si byl jistý. Vy jste čekal katastrofu? Já jsem čekal katastrofu, dvě nové redaktorky, všechno nové, všechno se přesouvá a tohleto, tak jsem si říkal, že tam určitě bude nějaký problém a tohleto a problém nebyl. Vy jste zklamali, že nebyl problém. No, já ho čekal a on nebyl. To se omlouvám, ale ani příští týden nebude žádný problém. Já se zeptám, jak je to s tím logem? Proč tam bylo napsáno jenom Velkomezřícko, tak vy jste říkali, že jste ho koupili od Jupiter Clubu nebo že vám ho převedli. Ano, to proběhlo, ten převod, ať už ty domény Velkomezřicko, nebo převod toho evidenčního čísla pod ministerstvem kultury, toho vydavatelství, to všechno proběhlo. Proběhla i ta ochranná známka předání na město. A co se týče ty nové moderní hlavičky, tak ta byla odsouhlasená radou města jako takový. Takže nový. Teďka už bude furt ta moderní hlavička. V této chvíli použijeme. V letošním roce je tam ta stovka, že? A od příštího roku ta stovka už tam nebude. Zase se bude třeba přemýšlet nad jiným grafickým dobrým. Ani do konce tohoto roku se budeme držet té grafiky, jak jsme viděli na poprvé, nebudeme mít. Za mě je tam mnohem víc informací, než by bylo, když to vydávali Peter Club.
A to jste ještě nečekl občasník, pane Kolář, tam je ještě víc nových informací, než jako byste... Prosím, paní Horkou. Já bych jenom se ještě chtěla zeptat, jestli už byly přestěhovány ty vyvázané ročníky Velkomeziříčka někam na radnici, kde by to bylo možné k nahlédnutí? Nebylo, protože pan Dufek oznámil, že se chce nechat v Jupiterku. Že to patřilo pod Jupiterku, Velkomeziříčko, takže bude mít tam. Ale ty dispozice samozřejmě jsou, pokud je jako k nahlédnutí, není problém. A počí je aspoň na radnici? My víme, že jsou i na muzeu, protože jsme... Tam nejsou kompletní. Paní, že tam mají taky něco, já nevím, jak to tam je. Není to kompletní na muzeu. Každopádně pan Dufek je má, tak jak říkala paní, něco starostka. Tak jo, děkuju vám. Já bych měl asi tak pět důkazů, ale když jsem byl...